Pavli, náš první sprint training zápas, řekni vám pár slov o tom, co se ti dneska podařilo, jak na tebe působil tým, prostě cokoliv o dnešní. Tak hlavně bylo pěkný počasí, nám vyšlo parádní počasí, rádi, že výdenáci přijeli, že jsme měli soupeře, sice nás úplně nepotrápili, ale házej strajky, trochu jsme s nimi bojovali, ale podařilo se mi na home run, takže skvělý zápas.